Vítám vás na kanálu Cesta hráče u dalšího draftu Bloomberou. Tentokrát je to zase nabušený draft druhýho dne Arena Open, druhý den, kdy se dá vyhrát až 2000 dolarů. Přesně tady ty turnaje jsou to nejlepší a to je jeden z největších důvodů, proč hrát limited, snažit se v něm zlepšovat, když to nehráte jen tak pro oddech, pro zábavu. Protože tady ty výhry za to fakt stojí, když můžete svůj skill změnit v nějakou takovouhle výhru. Tenhle draft se hraje tím způsobem, když vyhrajete, pokračujete dál, když prohrajete jednou a neměli jste v prvním draftu druhého dne 4 výhry, tak vypadáte. Já jsem uhrál 4-0 v prvním draftu druhého dne, takže mám jednu prohru k dobru, takže při první prohře ještě nevypadávám, ale při druhé prohře už můj turnaj končí. Takže je to o tom, kolik nazbírám výher předtím, než budu mít dvě prohry. Mým cílem je teďka uhrát 2000 dolarů. Na video z prvního draftu se můžete podívat tady na mém kanále. Už je zveřejněný, pokud vás videa All Magic Limited drafty, ať už tady toho kalibru, kde se hraje fakt o slušný peněžitý výhry, nebo i klasický premiér drafty, kde se hraje jenom o nějaký jammy a boostry. Zajímají, dejte si odběr tohohle kanálu, protože za chvíli na to asi nebudete mít myšlenky, protože budete zakoukaný do pořádný limited akce, do který už se teďka pouštím. Co se týká mýho přístupu k Bloomberu draftu, tak jsem k tomu natočil samostatný video, který by se vám mohlo hodit. Jak se dívám na metagame, v jakých barvách jsem radši přednostně, co mě nasměruje do konkrétních archetypů, který archetypy považuji za silný a tak. Ve zkratce, nevyhejbám se vůbec modrý jako jiní hráči, nevyhejbám se červený. Naopak mám trošku skepsy k bílý, kde není tak dobrá ve všech archetypech. Nejlepší z mýho pohledu černá, případně modrá, a zelená je taky v pohodě, ale ta zelenou hodně lidi draftujou. A když hraju nějakou modrou, tak cítím, že můžu tu hru co nejvíc ovlivnit, což je taky docela důležitý. Není to jenom o tom draftu, o tom, co máte v balíku, ale i o tom, jak to zahrajete. A ty modré karty tím, že dávají dost rozhodnutí, jak je využít, tak vám můžou dát nějakou výhodu. Samozřejmě mě i nevýhodu, když to s nima zahrajete špatně. Jinak můj preferovaný archetyp je určitě modro-červená, která bývá poddraftovaná na hodně stolech, takže z toho se dá těžit. Ten balík, když se dobře sejde, tak je fakt brutální. Modro-červenou jsem měl i v prvním draftu a ten balík byl fakt skvělý a 4-0 tomu odpovídalo. Kdybych měl podobný balík i teďka, tak bych se vůbec nezlobil, ale samozřejmě je to vždycky o tom, co chodí v těch boostrech a k čemu budou lidi otevřený tady na tom draftovacím stole. V tom druhém dni lidi totiž vědějí, co jsou dobrý archetypy, i když samozřejmě každý má trochu jiný preference, ale není to o tom, že by prostě nějaký ultimátní karty, které jsou individuálně silný, vám chodily pozdě. Prostě to se tady příliš nestává. Když samozřejmě nevíte, koho máte u stolu, ale když už se člověk dostal do toho druhého draftu, tak je předpoklad, že ví, o co v tom formátu jde a celkem je v tom zkušenej v tom draftování. Tak jdeme na to. Doufám, že budu mít nějaký brutální first pick. A když mluvíme o brutálním first picku, tak i když jsem říkal, že bílou nemám až tolik rád, tak tohle je fakt brutální. To je jedna z nejlepších karet v edici určitě. Pokud by tady byla otevřená nějaká bílá, tak si tohle rád zahraju. Další alternativa je tady Consume by Greed, ale tady to je o tolik lepší, že to tady vezmu, i když je to bílá karta. Není tady žádná modrá, což je škoda, ale tady za to se určitě nezlobím. Nevýhoda je, že posílám další bílé karty, ale na ty karty, které posílám, tak tam většinou to není tak, že bych se z toho nějak stresoval. A je to prostě hlavně o tom, co vám chodí z té strany, ze který budete dostávat dva boostry. Tak je tady druhý booster, kde jasně nejlepší karta je ten Fel, který určitě vezmu. Tady ultimátní removal dvoumanovej, který se zbaví čehokoliv. Je to sorcery, ale to stojí za to, že se zbavíte libovolné bytosti. Určitě, kdyby tady nebyl ten Fel, tak bych se rozhodoval mezi tím tady tou 2-3, která je dost solidní, protože vám často může líznout nějakou kartu a ty staty jinak jsou fajn. Banishing Light je taky v pohodě.
Ta Village je taky skvělá, zvlášť když mám takovouhle kartu, nebo skvělá, jako hratelná, tím lepší, čím víc máte těch správných creature typů, což v té bílé máte samozřejmě, ale když si můžete najít něco takovéhohle, tak dobrý. Vemu tady černou, samozřejmě nejsem zavázaný k tomu, že tady tu kartu budu hrát, ale rád bych si to zahrál. I když černobílou moc rád nemám, tak pokud budu v tom balíku mít kvalitní karty a bude to chodit takhle, tak si zahraju cokoliv, jak už jsem říkal. Tak, no a v tomhle boostru určitě nebudu brát černou kartu, ani bílou. A to z toho důvodu, že v černě je tady ten Early Winter, který jako zahrát se dá, ale ten není to vůbec prémiový removal. Když to srovnáte s tímhle, tak ty tři many jsou prostě neskutečný rozdíl. V bílé je tady ten Rabbit Response, který je fajn v balíku, který jde do šířky. Určitě by jsem nějaký chtěl mít, ale nejdřív chci mít ty tokeny a ten balík k tomu, aby tohle bylo v pohodě. V zelený je tady dobrý removal, i tohle se dá zahrát, pak je tady Rebidno v červený, což je dobrý, a je tady Into the Floodmo v modrý, který je taky skvělý. A tady je ta Alania do červeno-modrý, ale ta dobrá není zrovna, i když jste v té barevné kombinaci. Já tady vemu to Rebidno, což je nejlepší karta, když teda bílo-červenou rád nemám, ale určitě je to lepší asi než ta jako bílo-modrá, je úplně, tu nechci hrát stoprocentně, a ta Rebidno je prostě dobrý removal levnej, který se dá hrát v té modrý i v té červený. V červeno-modrý, teda v bílo-červený, v černo-červený. No a je tady další booster, kde to vypadá, že se ponořím do modrý, protože tady ty nejlepší karty jsou modrý. Ten Otrbol Antix a Dazzling Denial. V černě je tady to duo, který pěkně navazuje na ten Fel, ale není to až taková pecka jako možnost, že by se mohl skončit v dobrý modro-červený. Když tady vemu tu Otrbol Antix, tak by mi mohl obejít ten Denial. Protože tohle je v té modro-červený lepší určitě, dá se to zahrát i v té černomodrý. Jak to tady vezmu a uvidíme, jestli ten Denial obejde. Jako možnost byla vzít i ten Denial, nechat si obejít tohle. No a je tady booster, kde není vůbec nic. Prakticky do ničeho. Tady dobrá karta do veverek, ale tam nejsem. Tohle se taky dá zahrát, ale to často dost pomalý. Když nejste schopni nějak používat třeba cash grab a takový věci, byste dostali bytosti do hřbitova. Pak je tady ten klerik, který se dá zahrát v každém černém nebo bílém balíku. Je to taková spojnice mezi těma dvěma nejlepšíma kartama, který tady mám. Tady to duo je špatný, v modro-červený, takže to určitě známka není, že by to bylo otevřený. Pak je tady ten Sherpot, který by určitě zahráčel, ale radši vemu něco jako lepšího prostě, no, protože ten removal je dost pomalej. No, tady v tom boostru to vypadá, že vemu jednu z těch bílých karet, tady těch dvou bytostí, protože tohle je nehratelný, tady ty modrý karty a červený jsou špatný, tady to je dobrý jenom do veverek z mýho pohledu a to duo je super s tím klerikem, už to je další věc do nějakého life gainu, kdyby jsem teoreticky mohl mít nějaký ty synergie. A tady to Jolly Jabril se určitě lepší v bílo-červený, ale tady do té červené nic nechodí, takže vemu radši něco, nějakou další lítačku, která by se mohla hodit do netopíru. No a tady ten pick, to je dost zásadní, no, jako jsou tady dvě skvělé karty do modro-červený, které jsou úplně zásadní. Tak je otázka, jestli to ještě zkusit, protože to vypadá, že to tady u toho stolu nikdo nebere. A nebo druhá varianta je vzít zase dalšího toho klerika a zkusit nějakou tu černobílou. A myslím si, že tohle ještě pik, kdy pořád můžu se do té modro-červený otočit. Jako tady bych mohl vzít to duo, ale tím, že tady jsou na osmý pik tři skvělý bílý karty. Tak si myslím, že asi bude správný být v té bílý. Nejlepší z toho bude ten Warren Elder tady v tom balíku, protože tady nemám žádný tokeny k tomu. A tohle je dobrý vždycky. Ten Crump and Get It je taky fajnovej. To je na devátý pick. To je obešel ten Warren Guard, který je dost přísný, ale v černobílý jako moc dobrý není. Když v té černý nemusím být vůbec. Pak je tady Rabbit Response, který ale ke kterému taky nemám věci do šířky. Tak tady trochu zaspekuluju a vemu toho Warren Guarda. Jako tokeny mám tady v tom Warleaderovi samozřejmě. No tady z toho
nic není dobrý do modro-červený, tak vemu ten early winter, kdybych hrál třeba bílo-černou, tak abych měl nějaký removal. Tady určitě vemu ten rabbit response a nakolik tu bílou nemusím, tak tím, že chodili docela pozdě ty dobrý karty do králíků, tak si myslím, že nemusí být špatný nápad v nich skončit. S tím, že do té modro-červený jako mám, uvidíme, uvidíme. To je takový záložní plán. No, a tady ten booster, tady se musím rozhodnout, jestli zkusím modro-červenou nebo bílou. No, to je dost zajímavý, jako by to můžu vzít i vrata, nebo ten Season of the Bolt. Jako ten Season of the Bolt není až takový terno v té modro-červený, i když dobrý to je, ale je to pětimanovka. A tohle tím, že v té bílý mám zatím nejlepší karty, tak to vezmu prostě. I když do creature decku to až tak ultimátní není samozřejmě, ale když to víte, kdy to zahrát, tak se to dá určitě. A je to určitě silná karta, kterou můžu zužitkovat. Minimálně v první hře, kdy o tom soupeř neví, tak to dokáže tu hru dost zvrátit ve váš prospěch, když je tomu správně nakloněná situace. No, tady vemu toho králíka, určitě to je nejlepší karta v tomhle boostru. A nic jiného dalšího tady není, co bych mohl vůbec zvažovat, jako ta Fabled Passage samozřejmě. Ten Builder's Talent taky není zlej, ale zatím k tomu nic nemám. I když je dobrý, že to je token pro toho Warren Guarda, ale tak je to věc, která není úplně do tlaku. No, jako ta modro-červená tady vypadá otevřeně, ale myslím si, že ten vlak už ujel. Kdybych z tohohle boostru měl tady ty 4 karty, tak by to asi bylo v pohodě. A mám jenom 4 karty do toho balíku s tím, že bych musel nabrat s tím, že bych musel nabrat 20 karet ze dvou boostrů. No, ale tím, že je tady ten patchwork banner, tak ten vezmu, ten bude skvělej. Jestli se mi podaří nabrat ještě nějaký další králíky. To jo, tady vemu určitě toho Mabla. I když teda zatím to nevypadá, že bych ho měl hrát, ale pořád jako vůbec nemusím být v té černý. Tam mám jednu dobrou kartu. Nic moc dalšího nechodilo. S tím, že v té červený mám dva schopný playably celkem. To debitno minimálně. Takže v tuhle chvíli ta červená je určitě lepší než ta černá. A vypadá to, že i víc chodí. A je teda teďka otázka, jako tady ta myš je samozřejmě skvělá s tím Mablem, ale radši vemu ten removal, protože removalu mám málo, když teda vypadá to, že nebudu hrát černou, budu hrát nějakou podivnou bílo-červenou, ve který jsou teda dost situační karty, tak prostě zkusím ten balík nabrat tak, abych měl balík s dobrýma kartama. No, tady je těch karet plno do té bílo-červený, takže to vypadá, že tam asi budu správně. Vemu tady toho myšáka, to hlavně proto, že tam mám tady krále myšáku, mám tady i ten rabbit response tohodle borce a hlavně i ten patchwork banner, který teoreticky bych mohl na ty myšáky dát, kdyby jsem jich nabral dost, s tím, že teďka jich samozřejmě moc nemám, ale stát se to může, asi to bude lepší, než tady průměrný removal, nebo tady ta, no, tady tam již taky nebyla špatná, ale tohle je z mýho pohledu silnější. No, tady můžu vzít buď to další rabbit response, ale myslím, že tolik do šířky nepůjdu. Případně bych mohl vzít tady toho Tangle Tumblera, ale nemám tolik tokenů, abych ho dokázal aktivovat. No, jako ta modrá, to už asi šance na to nebude, že bych tady vzal Elude. Tak vemu ten rapid response, aby do toho náhodou někdo nenaskočil třeba. No, tady je zrovna luxusní myšák. To vypadá, že svičnu do těch myšáků, začnu brát nějaký kouzla, co cílej. Jako určitě, kdybych se dřív do toho ponořil, tak bych měl ten balík lepší, ale čekal jsem na nějaký signál, který přišel v podobě toho Mabla. Teď je otázka, jako tady asi vemu toho, no, tady vemu, no, spíš toho Scribe, protože to je lepší karta než ten Relier. Až tolik věcí
který potřebuju cílovat, tam nemám. A tohle je fakt paráda, jako chci tam mít fakt co nejvíc myší v tom balíku, protože tam mám myšího krále a mám tam i ten banner. Tady to je skvělá karta do modro-červený, tohle taky. Ale tady to si myslím, že bych tady v tom ani nesajdoval, tak radši vemu tady velkou vidru, kterou si určitě zahraju. Nebo určitě, kterou mám šanci si zahrát. Ten rakun je v pohodě. No, chtělo by to ještě nějaký další removal, který bych mohl zahrát a vypadá to na už docela jistě na bílo-červenou. No, tady v tom boostru, z tohle si myslím, že nebudu hrát nic. Tady tu zemku ani tolik nepotřebuju. Můžu tady zaspekulovat na tom Hunter's Talentu. Kdybych nabral náhodou nějaký takovýhle zemky, tak bych to teoreticky mohl splashovat, protože ty ostatní karty určitě hrát nebudu. Tady otázka, jestli nesplashovat spíš černou a nevzít nějaký další removal, kdyby jsem ho měl málo. No a ten Hunter's Talent je lepší. No. Jo. Kdybych splashoval, tak asi... No, ten Hunter's Talent je lepší. Protože dělá ten Valiant Trigger. Ale jako nedávám tomu moc šancí, že bych si to zahrál. V tomhle boostru se vemu dalšího králíka, který je skvělej. Essence Channeler je fajn, ale když jste schopný přidávat života, já to duo hrát určitě nebudu. Tady ten Warren Guard taky dobrý nebude, protože tam nemám tokeny, což je škoda. Mohl bych vzít ten Hoptuit, ale s tím, že tam mám dva ty responze. Ale tady to je fakt lepší, protože to je fakt skvělá karta do toho variantu, s tím, že teda nemám tam moc věcí, které by z toho nějak těžily, ale když se mi podaří k tomu seslat nějakého dalšího králíka, tak je to skvělý. Tady určitě vemu ten Flight, který je výtečný. A jako ta modro-červená by šla teoreticky hrát, ale nebylo k tomu moc signálu v prvním boostru. Tady teda si myslím, že vemu dalšího králíka, který je prostě dobrý dvojdrop. Mohl bych vzít i to Brew, ale si myslím, že ten širači vemu dalšího zajíce. No, teďka tady chodí dobrý modrý karty, ale na to už je pozdě. Vemu tu Village, kterou si určitě zahraju. A jenom teda, když se na to koukám, tak je otázka, na co budu dávat ten banner, jestli na myši, kterých je 6, anebo na králíky, kterých je 8 dokonce. No, ještě to prověřím, který z těch bytostí jsou a který nakonec budu hrát, protože tady k tomu nemám až tolik tokenů. Co tady Storm Chaser Talent na 6. pick? To vědět na začátku, tak bych tu modro-červenou forsoval, ale stejně si myslím, že ten balík bych nedokázal poskládat, aby byl dostatečně dobrý. No, tady svému další bytost, jako tu 3-4 si myslím, že potřebovat nebudu. Tu tady vemu dobrý trojdrop. Mohl by sem hrát i toho Seed pod Squire, ale tím, že tam nemám tolik věcí, který mají ten Valiant, kde bych to potřeboval, tak si myslím, že to potřeba není. No, tady vemu nějakou náhodnou myš, jako je blbý, že už nenaberu další removal. Tady vemu zem, která mi umožní splashovat, kdybych se rozhodl přes dvě karty dát tam třeba ten Hunter's Talent. Toto duo nebudu hrát určitě, tohle asi spíš taky ne. Mám tady, no mohl bych vzít možná tady ten špatný removal, abych měl aspoň něco. Asi bude lepší než ten Squire. Tady vemu tuhle, no. Jako, určitě tady byla nějaká cesta do té modro-červený, ale prostě nesešlo se to v tom prvním boostru tak, aby mě to přesvědčilo, že bych v tom měl bejt. A s tím, že tady v té bílé mám fakt jako ultimátní karty, tu Wardenu a toho Mabela, tak jsem s tím spokojený. Jako nějaký removal tady taky mám. Podívám se, co z toho balíku vykouzlim. To je vždycky... To je vždycky to zásadní. No a co se týká spelů. Když jsem si teda jistý tím Rabbit Responsem, který asi teda hrát nebudu, protože nejdu vůbec do šířky, nemám tady tokeny. Z toho důvodu nebudu hrát ani toho Seasoned Warren Guarda, protože jedinej token je tady tohle, případně ten Mage, kterýho možná ani hrát nebudu. Pak teda ještě ten
ten meč z toho Mabla, ale plus teda ten Warleader, no, že to zas tak málo není, to ještě zvážím. To ještě zvážím, protože to je prostě aspoň jedna dvojka. Když to je samozřejmě samo o sobě špatný, ale. No, tady toho Cutthroata hrát nebudu, ten je nejhorší. Co se týká těch spellů, tak to budu hrát všechno, protože mám málo removalu, budu hrát i ty vrata, i když je to agresivní balík, a budu hrát i tohle, i když to je prostě pomalý. Aby se měl aspoň nějaký removal, tady mám raz, dva, tři, čtyři, no a jako toho removalu mám fakt pomálu. Patchwork Banner budu hrát určitě. Jestli splashovat ten Hunter's Talent nebo nějaký černý removal, to si myslím, že se nevyplatí. Tak musel bych tam dát ještě jeden forest. Ještě jeden forest bych tam dal. No, měl by jsem na to tři zdroje v podstatě zdarma, no a nevím. Asi to za to stát nebude. Spíše teď otázka, co z tohohle. Tohle je sice myš. Jako je důležité se podívat, kolik tady mám věcí, které potřebují ten Valiant. Jeden, dva, tři. Tři věci, no a to je všecko. Není až tolik, no, to je ke zvážení, nakolik vůbec tam chci hrát nějaký věci tady toho typu, které prostě dobrý nejsou. A zase jako tady ten v tom deku, kde se může rozběhnout ten Warleader, on asi není úplně zlý. No, je to teď, jako těch playblů nemám, těch playblů moc nemám, jako zemí budu hrát určitě 17, i přestože mám ten banner, protože mám tam tu village, která slouží jako spell. Co se týká creature typů, tak tam mám 8 králíků a 7 myší. Ale nejsem si úplně jistý, jestli chci hrát všechny ty one dropy. Jestli chci hrát tady ten troj drop, jestli chci hrát ty lítačky. A jestli chci hrát toho rekuna, jako ten mage taky moc dobrý není, když tam mám 6 non-creature spellů. No a furt je to dvoj drop, no. Který může být za 4 many a jdi do šířky. No, tak jak to vypadá, jako vyřadím asi ty kleriky, protože prostě nic nedělají, nemají tady žádný synergie, je to prostě jenom lítačka. To tady to aspoň dokáže něco náhodně zacílovat, je to myš, kterou můžu posílit a vyndám je tady tu vidru. Budu tam muset něco přidat. Vidím to na Rabbit Response, jeden na chuť. Myslím, že splashovat fakt nechci, tohle si myslím, že je zbytečný. Ten jeden Rabbit Response by mohl být v pohodě, tím, že teda do šířky moc nejdu, ale mám tam hodně věcí, které jsou dost prťavý, které jsou dost špatný. Jako to cílování tam nechám všechno, abych nějaký hry prostě mohl uhrát na toho Hardfire Hera, případně tady se prolízat, když už to budu mít. Tady ten Harvestrite Host není úplně dobrý, protože tady mám málo králíků, ale je s ním dobrý kombíčko, že tam mám ty jednomanovky, takže když ho dám ve čtvrtém, tak si budu moc lízat. Tak samozřejmě s tímhle králíkem můžu něco líznout. A ten removal, když je špatný, tak tam nechám a uvidíme, no. Takhle si myslím, že to je to nejlepší, co z toho dokážu poskládat. Jako mám tam nějaký plošní posilování. 8 králíků, 7 myší, takže to je fakt o tom, si co budu mít na ruce, i když tady králičí tokeny dělá ten war leader. Takže to je další věc na to, že tady to zas dělá myšku, takže těžko říct, no. A je to takový, půlka věcí jde do šířky, nebo část věcí jde do šířky, část chce cílovat jednu věc, no. A pak jsou tady nějaký náhodný vrat a špatný removal. Ne, ale jako mám tam tady ty dvě brutální karty, což je určitě dobře. Ten host je taky v pohodě. Ten začátek toho mám dobrý a i nějakou karetní selekci tady, i když málo, ale tady nějaká karetní výhoda, takže fungovat by to mohlo. Ten balík je dost agresivní a myslím si, že takhle klidně může bejt a nemusím tam nic splashovat ani přidávat. No, celkem si s ním věřím. I když ta modro-červená si myslím, že by byla
že by byla lepší možná nakonec, ale tím, jak nebyla otevřená, měl jsem fakt ty dobrý karty, tak si myslím, že ta bílo-červená je v pořádku a můžu se do toho pustit. Je tady první zápas draftu o až 2000 dolarů. A ruka, kterou si nenechám. Druhá ruka. Nic moc. No jaká je otázka? Tu ruku určitě nechám. Je otázka, jestli chci nechávat Starfall Invocation. Asi spíš ne. No tahle ruka je taková dost agresivní. No. Křivka 1, 2, 3 bytosti, které nejsou moc dobrý. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude chodit. Jo. To je dost nepříjemný, no. Asi musím zahodit tohle. To je dobrý, že příští kolo aspoň můžu posilovat tím králíkem, jestli mi soupeř nezahodí tu zem. To trojbarva, doufám, že nemá removal. Že removal na toho Eldra by byl dost nepříjemný. No, to duo. Jo, super. Hraje všechny možný rára a mytiky. Tohle je dobrý, že si odemlel. No, a co já s tím? Tam si vylič. Mě zajímalo, co se stane, když pošlu všechno. Jestli to soupeř bude chtít vyměnit za toho králíka, anebo za toho betlera. Jako alternativa je poslat jenom toho hýra, ale to dělat nebudu. Ale si myslím, že musím odpálit tu village, takže damage další dávat nebudu. Protože ty dva damage snadno může znamenat to, že si tady líznu nějakou bytost a k tomu nějaký spell. No. Tohle je nepříjemný, že toho se nedokážu nějak zbavit. Tohle zahraju. Posílím si hýra. Ale útočit nebudu, no. Jestli má teďka soupeř removal, to bude dost špatný. Navíc ten hýra nedává damage, protože ten Vren to exiluje. No teda... dost nepříjemný. No, pořád může přijít ještě Mabel, ten by byl dost fajnovej. Co je jistota, tak určitě nepřijde Starfall Invocation. To jestli to soupeř vylevluje, tak to znamená, že removal nemá, protože ten by podle mě musel zahrát teďka. Toho Vrena se ničím nezbavím, pokud... A jo, mohl by jsem si líznout Rebid, no. To by ještě teoreticky mohlo zafungovat. No, jestli soupeř nic neudělá, to je dost zajímavý. To si myslím, že klidně můžu zahrát. Že to aspoň může cílovat toho hýra. Prostě pořád potřebuju mít věci na bordu. A už se tam začínají množit ty krysy, takže příští, teď se musí soupeř zatapovat, asi musím líznout rebidno a ještě by to mohlo být nějak hratelný, ale jinak tou moc šancí nedávám. To jo. Banner na krysy. Nepříjemný. To má soupeř ty bytosti ještě o tolik větší, že už mi nepomůže asi vůbec nic. A dost se divím, že nehraje ten removal ve svým. Tohle hrát nepotřebuju.
Útočit nemůžu, no, nevyvíjí se to úplně dobře. Super zahraje, co další removal asi. Udělá si další myšku. Vypadá to, že hraje asi černobílou s modrou spleší, když tady to nedává smysl na spleš, takže prostě hraje férovou trojbarvou. Toho budu muset využít. Tohle asi až tolik nevadí. No, to je blbý, že tam to ani nemám žádnou lítačku. Sakryš. Začíná být nepříjemný. No, ještě. No, mohl by mi pomoct ta legendárka určitě. To ten mythic bílej. Ta Wardena. Ale jestli si budu takhle lízat zemky, tak to mi úplně nepomůže. Soupeř asi už pojede tím swarmem. Jako soupeř má fakt sbírku karet, který tak nějak jako spolu vůbec nespolupracují, ale nejhorší je, že na mě to stačí. Prostě náhodné karty ve třech barvách, co mu chodili. Taky určitě cesta, jako ten Vren to hodně otáčí. No, kdyby se měl tu Starfall Invocation, by to bylo dost v pohodě, no. A uvidím, co si líznu tohle kolo a můžu vzdávat. Králíka zahraju, bych mohl podskakovat něco. Budu muset doufat, že soupeř to teďka pošle tak, abych ještě neumíral a nějak to vyhaluzím, ale nedokážu si představit, jak by to mohlo jít. No už nikdy nemůžu mít dvě karty v ruce. No, tahle hra, jako v téhle hře už jenom hraju o to, aby mi soupeř ukázal nějaký další karty, se kterými budu muset počítat. No, Rabbit Response. To už to nevytrhne. Tohle pošlu. Uvidím, co soupeř udělá. No, nebylo moc dobrý, no, jako nedokázal jsem odpovědět na tu soupeřovu brutální kartu. Tak, co se týká sideboardu, no, jako soupeř předvedl to nejlepší ve třech barvách. Ještě náhodná sbírka karet, ale jako nějakou fixaci tam má. Těžko říct, jak to dokážu porazit, nevím, jestli tam nedat ty kleriky, které by mohly aspoň nějak útočit. A zase na druhou stranu to soupeř nepředved tolik a on dva removal jako další dal do hřbitova. Těžko říct, no, jestli tam nesplešnout třeba tu černou na tady ty dva removaly. Že ty jeho karty jsou fakt dost nepříjemný. Já si myslím, že by
Když nám mohlo stát za to. Bych tam dal. Jeden svém. Dal jsem tam tohle. No. To asi ne. Si myslím, že by to spíš víc pokazilo. Tam radši nechám ten rabbit response, aby se mohl do toho vrena aspoň útočit. Možná bych mohl přidat ještě jeden. No, ne, nechám to takhle. Myslím, že jako těžko říct, co tady je horší. No, každopádně mohl bych tam dát nějakou tu lítačku aspoň. By něco dělala. Když se tím přijdu o nějaký ty synergie, ne? Nechám to takhle, jako... Vren prostě je nepříjemný. Ale nepříjemný bylo to, že se mulliganoval, pak to taky nepřišlo. Takže uvidíme. Nový pokus. To je ruka. S 6 monovýma zdrojema není úplně ideální. Tahle ruka je podstatně lepší. No, otázka, jestli tam radši oddělám ten one drop. Si myslím, že to duo asi dám, aby se mohl nějak útočit. S tím, že budeme moc posilovat toho králíka. Jako je otázka, jestli to samozřejmě nenechat pro toho hosta. Ale no, nevím. Jako proto jsem se i rozhodoval, jestli tam vrátit toho Eldra, anebo one drop, když ten Eldra je lepší, ale aspoň by mi to lízlo kartu, no, takže těžko říct. No, ještě otázka. Jestli šetřit někdy na to, na toho hosta. Protože si ho teďka vyložím, tak už nikdy dva králíky nezahraju. To je tutovka. Ale zároveň to potřebuju prostě něčím útočit, no. Samozřejmě škoda, že jsem ho nevyložil před útokem, abych dal soupeři o damage víc. To je určitě škoda. No, super, jako klasika, všechny zemky, všech barev. No, jako teďka si líznou ten patchwork banner, by nebylo zlý, abych si posílil celou armádu. Hunger. Nepříjemný, jestli příští kolo naběhne v rent, jo, tak jsem dohrál svoji frašku. Už tě ne úplně. Další zemka by se hodila, aby se mohl posilovat tím Eldrem, ale pořád můžu posilovat ještě tím Duem. Takže aspoň něco si myslím, že by projít mohlo. Můžu tam přihodit toho Reliera, abych, když si líznu nějakou bytost, tak abych to dokázal poslat takovou velkou. Zahraju Eldra. Soupeř v reakci samozřejmě může zabít toho Harvest Ride Hosta. Přijde o všechny ability. Škoda. No, budu doufat, že mi to soupeř nesmete nějakým plošňákem a že hold nějaký tři champ ataky budou stačit, no. Těžko říct. No, kdyby přišel teďka ten bílej mytik, tak by to bylo dobrý, protože bych ho poslal hnedka s tím reliérem.
Tak snad soupeř nedá něco ukrutného. Klerik, to doufám, že nebude mít sonar strike k tomu. Klerik, elder, no, to asi nic neřeší tolik. To je vidrýsek. No, jako určitě musím poslat možná všechno. Přesli soupeř blokne to duo. To dostane za 6. Umře mu ten elder. Případně kdybych poslal jenom ty 3 velký, tak soupeř může něco double blokovat. Vzal bych mu taky 6 damage, umřel by mu klerik a mě by tam zůstalo to duo. To bude možná lepší. Čili když pošlu všechno, tak jasný, že blokne duo tady tím. Podskočí králíkem, zůstane mu tam ten klerik. Mně umře duo, ale budu mít oba ty králíky. No a ty králíci jsou tak důležitý, že je lepší, aby mi přežili oba, protože bez toho posilování, jejich posilování to nebude taková, tak ty útoky nebudou tak kvalitní. No. To rabbit response, jaký by teďka byl? Tak uvidíme. Jako teďka už toho Voron Eldra v podstatě nepotřebuju, jestli si soupeř nějak nepřidá životy. Shrike Force. No, je to otázka, co provedu. No, když pošlu všechno, jak soupeř blokne to duo, zůstane mi tam jedna věc. A tak nic nemělo, tak to bylo štěstí, že to soupeři přišla ta horší část balíku. Jako přišel mu removal nějaký náhodný lítačky. Bude začínat soupeř, takže ten můj tlak už nebude takovej. Každopádně. No a je otázka, jestli si tam nedat taky nějaký lítačky. Ale zase, co bych vyndával? Protože moje bytosti jsou prostě dobrý všechny. Možná toho Vorongarda, ale tím, že je s tím dobrý s tím hostem, tak si myslím, že ho tam klidně můžu nechat. Jako sám o sobě teda nic nedělá. Jestli by nebyla lepší nějaká ta lítačka, no. Teda otázka, jestli tam nezařadit ještě další rabbit response, ale myslím, že budu spíš pod tlakem, takže to asi nemá cenu, že jeden si myslím, že stačit bude. No, jako tohle dokáže dobře rejsovat. Otázka, jestli ten rabbit response nevyřadit úplně, ale zase, abych mohl do soupeře útočit těma 2 dvojkama, tak bude potřeba. A nechám to takhle. Ty králičí vandropy tam nechám hlavně z toho důvodu, že tím můžu získat karetní výhodu přes toho hosta prostě. Což si myslím, že je hodně důležitý. Jo. Krásná ruka. Poprvé nechávám 7.
Otázka, jestli v první vůbec to duo zahraju, ale asi jo, abych pak mohl útočit tím Eldrem ve třetím třeba jako 3-3. No, teď to určitě zahraju. Když tady budu mít tady ten trojdrop. Taková křivka 1, 2, 3. Trošku slaboučkých bytostí. Jako tady dám spíš toho rakůna teďka. Přemůžu poslat Swordmastera, pojedou tam dvě bytosti s dvojkou dopředu aspoň, i když prostě slaboučký, tak přesto pojedou. Jako counterspell si myslím, že tam soupeř mít nebude. A tohle určitě dá víc damage. Štíkou dám posilování plus další posilování. Dám to na myšky určitě. Posílím si všechny myšáčky. A jedu, no jako soupeři to nedošlo, takže tady není moc o čem, ale to se prostě někdy stává, mně to taky nedošlo. V těch předchozích hrách, minimálně v té první, jako teď si myslím, že tam už není nic, čím by to mohlo obrátit. Ale nechci předbíhat, no, paráda. Tak první vítězství je doma. Jako tahle hra, prostě to soupeři fakt nedošlo, no ale tak mně to přišlo pěkně, takže těžko říct, co by se dělo, kdyby měl něco normálního. Tak jo, takže první výhra. A další hra už bude o $500. Je tady druhý kolo, zatím 1-0, tady s tím bílo červeným myšokráličím balíkem. Klasický agro, který hraje vrata. A tuhle ruku si myslím, že nechám. Protože když budu pozadu a nelíznu si nic, tak mám aspoň ty vrata, abych se ubránil. Plus mám ten banér. Rabbit response moc dobrý není, ale moc removalu v tom balíku taky nemám. Může to rabbit, no a ten Starfall Invocation ještě můžou být fajnový. No, vidíme, no. Králík 1-2. Jako nevím, kolik toho předvede. No, minimálně svěsí tady toho mentora. Což je důležitý. By soupeř měl moc přísný. A je teda otázka, na co zahraju ten banér. Jestli to zahraju na králíky nebo na myši. Co můžu podívat. RGčko, tady s tím, to je zajímavý. Určitě můžu dát klidně tu myš teďka. A nic nedělat. Nebo můžu dát banner na králíky a prostě vylákat ze soupeře nějaký další bytosti a pak to poklidit vratama. Takový zákeřnej plán v agrobalíku pak zahrát ty vrata. Jako tady to si tam ani snad nebudu vracet. Tak tohle je dost velký. Tu zemku zahraju. Sunflight hrát nebudu, doufám, že soupeř teďka vyloží zemi a dvě bytosti. To bylo úplně ideální.
Ještě jednou, prosím. Nebo removal. No je otázka, jestli tu invokaci vůbec budu hrát s tím, že bych soupeři dával kartu. Ale ten scribe se asi hodit bude, když tam mám ten Feather of Flight. No, uvidíme. Jako soupeř evidentně něco má a rozmýšlí se, co udělá. Jako já útočit nebudu. Ale jestli si nelíznu bytost, tak tohle budu muset zahrát. Zahrát s tím, že dám soupeři kartu asi, no, abych měl na co oblíknout ty křídla. No, jako bylo to dobrá výměna určitě. A sakryš. Třeba teďka nějakou bytost. Protože další removalu tam asi moc nemám. Vlastně mrzí, že jsem tohle nedal na myši. Možná jsem to mohl využít líp. To jo. Soupeř má docela říznej tlačák. To jo, 6-6. S tramplem. No, jestli příští kolo zahraje dva spely, to bude dost nepříjemný. Tak ani nemůžu útočit. Nic moc tady. Nic moc. A když to pošle soupeř, tak budu muset zahrát ten rabbit response. Teda nevím, proč neutočil oběma. No. To bloknout samozřejmě musím. Tohle zahraju a sem není nic teda, co by mi pomohlo. Tohle to nebude určitě. No, to jak to mě soupeř. Soupeř mě pěkně zašlapal teda těma pašíkama. Teda nevím, co s tím. Když se na to mrknu, tak to je prostě prasečí balík. To je takovýhle RGčko hrubšího zrna. Nevím, jak to budu porážet. Jako určitě jedna z možností je dát tam removal černej. A asi vyndám tu rabbit response, přidám tam nějaký kleriky. Přidám tam nějaký větší bytosti. No ale stejně. To žádný terno, i když to, ten rabbit response bych tam možná nechat mohl. Teďka, když budu na play, bych soupeře teoreticky tím mohl nějak dostat, protože asi nic nedokážu projít bez toho. Jako blbě, že má soupeři ten je docela dost removalu. Tady má ten show, ten brawl, ukázal mi tam ještě myslím další v tom, jak si jako otáčel ty karty z vršku.
Jo. No, zkusím to takhle, no, ale to je docela těžký matchup. Malý agro proti velkýmu agru. A to nedokážu to agro svoje zvětšit tak, abych nějak dokázal projít skrz ty bytosti. A uvidíme, třeba se teďka líznu. Ten flight, ty křídla by byly úplně ideální se teďka líznout. No, uvidíme. Tohle není dobrý prostě, že soupeř má ideální odpovědi. A já si lížu zemky. No, jestli mi přijde nějaký jednomanový králík příští kolo, tak to bude dobrý. Proti tomuhle to stačit nebude. Mám to houstání hrát nebudu. No, až se jako budu furt lízat zemky. Tak nic moc. Jako. Něco by to chtělo, no. Tyjo, super, to má fakt přísný. Takový těžkotonážní balík. Proti těm mým prťatům, ještě mi to teda chodí úplně strašlivě. No, tohle nevypadá moc dobře. Tohle nevypadá dobře, jako ještě mi můžou přijít furt vrata. To je asi jediný, co mi může pomoct. Ale jinak teda nevím. No, to ani nemůžu blokovat pořádně. No, ale ještě tohle jsem mohl, ale... Jako soupeř tam asi nějaký removal mít bude. Tak to nevím, jako jestli teďka nic nehraje. Třeba má samý země. Ale... No, ale i tak to nevypadá vůbec dobře. Protože tohle pojede s hejstem. Možná mám teďka removal, jak jsem dojel. No. Přemýšlím, co bych se teďka musel líznout, to by mi to nějak pomohlo, ale kromě vrat nebo legendárního králíka mě vůbec nic nenapadá. Jako takhle není zlej, ale... Ale tím, jak na tom jsem, tak je to bohužel příliš pozdě. Když se zacílím tady myš, soupeř stejně nemusí blokovat.
Tohle může double bloknout, ale asi klidně vyměním. Tohle kolo bych ještě mohl přežít třeba nějak náhodně. No, uvidíme. Kdyby jsem si líznul. Tak teď už mě se úplně zabije, protože všechno jde za čtyřku. Škoda. Tak tady se nedalo moc dělat, když tato hra nebyla moc dobrá. Tady třetí kolo, mám 1-1, doufám, že teďka chytnu nějaký dobrý matchup. To je ruka špatná, ale musím to nechat, jo. Králík nic moc, teda zatím. S tím se nikdy nezautočil jako 3-2. Mám tam 4 věci, které ho dokážou posílit. Uvidíme, no. Tady špatný rimoval, ale tohle posilování je dobrý. Ten soupeř má... Soupeř má králíka, doufám, že v jeho balíku nebude lepší než v tom mým. Ale dobrý, že tímhle bych mohl nějaký token zabít. To jestli má dobrou bílo-zelenou, tak to taky bude dost nepříjemný matchup. A jestli si to budu lízat takhle? To nebude moc dobrý. No, tady asi útočit nebudu. Kdyby zahrál nějaký tokeny, tak aspoň nemůže útočit tím Eldrem. Zase trošku mana flat, no, nevím, jestli tam neubrat jednu zem. Když tam mám ten banner, přeci jenom, asi by to nebylo lepší. Tohle bloknu, protože příští kolo už bych to blokovat nemohl. No tohle si nechám, kdyby mi přišel nějaký králík, protože teďka stejně chci hrát tohleto. Jestli soupeř vyloží nějaký tokeny. To je dost špatný. To se nedopadlo úplně dobře, ale aspoň něco. Králičí kombíčko. Králík na králíka. No to je jako zase v pohodě, že? Takže jsem si líznul jen jednu. Jo, takže to musí být vodní, no. To je ta Wardena. Wardena bylo dobrý draw. Konečně taky moje nejlepší karta. Karta v balíku. A jestli teď soupeř neudělá něco ukrutného, tak příští kol bude dobrý. Protože si vyrobím 2 útočící králíky, naližu si nějaký karty. No, tak asi ne, no teda. Že mi soupeř zabije oba, jsem nečekal. No teď je otázka. Si dám spíš tu vidru. Třeba bych tady z toho měl nějakou value hnedka, co to vyložím. Tu zemku hrát nebudu, protože tam mám toho borce, co prolízává jednoho. Toto kolo bylo dost nepříjemný, že měl super swordy. A ještě tady to. Ten je nepříjemný. Tady si myslím, že to klidně bloknout můžu.
bych soupeře připravil trošku o tlak. S tím, že si teďka vyrobím nějaký králíky. No, příští kolo bude dobrý, to už můžu začít posilovat. Vidíme, co soupeř. Doufám, že nebudem nějaký další swordy nebo tady tu kalamitu. No a pořád tady mám toho Eldra, který je dost fajnovej. Ten banner na ty králíky taky dělá hodně. Myslím, že příští kolo můžu vět samý ještě další dva dvojky. Takhle blokovat nebudu. A příští kolo už musím být připravený na to, že soupeř může mít nějaký drsný útok. S nějakým posilováním. No jako ten balík má dost pěkný. Ultimátní bílo-zelenou, dost trimovalu dobrýho, posilování, dobrý rára, dobrý ankomony. Jo, takže chce ničit banner, kluk ušatej. Špruk na vopa. Tohle pojede určitě, budu vyrábět tokeny. Protože se dokážu posílit. Soupeř nemá žádný dobrý blok. No, tohle posílím, to nemá smysl s tím šaškovat do bloku, protože soupeř bude ničit ten banner, tak ať mu dám aspoň nějaký damage a tady mi přežije ten offspring token. No, jako teď určitě budu blokovat, doufám, že soupeř tam nemá nějaký overprotect nebo něco takového. Ukrutnýho. To takže Warda na to zvládla, ale teda jen tak tak, jen tak tak, no. To s tím, co hraje soupeř. S tím, co hraje soupeř, tak to má dost ultimátní ten balík. To je agresivní removal, dokáže se zbavit banneru. Samý dobrý karty. Jako tohle matchup, kde ty vrata fakt zářej. Myslím si, že na draw můžu vyhodit Rabbit Response v pohodě, dát tam radši něco, co přidává životy. Myslím si, že můžu vyhodit i toho Warrengarda. To je možná tam klidně nasadit to duo dokonce. Zase otázka, jestli tam nesplešnout removal. No, jako tu lítačku bych tam mohl dát. Protože soupeř tlačí fakt přísně, tady 2-3 za 2 asi tak ultimátní nebude, jako tím, že jsem na draw, tak fakt potřebuju něco, co mě udrží při životě spíš. A ten Rabbit Response si myslím, že nepotřebuju, jakože to, že se to nedostane do situace, kdybych měl do obrany otevřenou manu na tohle, anebo do útoku, kde by to fakt bylo o tom rejsování. No a samozřejmě můžu se plíst, jako nejhorší je tady asi ta vidra. O. Místo ní bych teoreticky mohl hrát něco jiného. Jako za 4 many asi už bude lepší tohle, si myslím. A nebo tam nechat tu 3-manovku, no. A nechám to takhle. Tedy bit responsy tam nebudu mít a
Uvidíme, teď budu pod dost velkým tlakem. Ale ani nevím, kdo začínal v prvním, teda. V první hře jsem začínal já. Dobrá myší ruka, ale na draw to až takový terno není, teda. No, uvidíme, jestli si líznu třetí zem, tak by to nemuselo být úplně zlý. No, těžko říct. Uvidíme. Jako soupeř předvede dost slušný věci, jako naštěstí ještě, že mi oba ty hosty zabil tím rimuvalem, který měl, protože mi přežila ta Wardena. Jako kdyby ten rimuval neměla zahrál nějakou bytost, tak by to bylo hrozný peklo. To následující kolo bych slíznul dvě karty. Jel bych obříma bytostma. A takhle to bylo dost zkomplikovaný. Jako soupeř má ten balík fakt pěkný. Si potřebuje zemku. Nevím, jestli budu hrát toho druhého králíka. Tak soupeř to nechal s jednou zemí. No tak půjdu do šířky. Budu doufat, že nebude mít odpověď na moje duo. To duo zahraju by mohlo posilovat toho Swordmastera. No, co tak jako $500 v kapse. Je to další hra, kde jsem vyhrál třetí zápas na Manas, nebo druhý zápas na Manas Crew soupeře, ale je to prostě o tom, co si soupeř nechá. Tady to asi nechat musel s tou zemkou, jestli měl něco dobrýho, ale samozřejmě může se to stát. No, tím pádem $500 doma a jedna prohra teda na účtě, takže všechno tady je o tom, buď to vyhraju a pokračuju, nebo prohraju a končím. Zopakoval jsem výsledek z minulého Arena Open, ale mám šanci na 3 nebo 4 výhry. A ten balík, když bude chodit dobře, tak na to určitě má. Ale samozřejmě taky záleží na matchupu, jak to bude chodit soupeřům. Takže uvidíme v dalším kole. Je tady čtvrtý zápas druhého draftu Arena Open. Zatím mám 2-1. Teď hraju o $1000, zatím mám na účtu 500, co se týká výher. Ruka dost solidní. To je otázka, jestli tohle dát jako troj drop, nebo jako one drop. Když budu mít křivku 1, 2, 3, tak tohle pojede jako 2 trojka, pak se to může expit tím swordem, a zase na druhou stranu, když to vyrobí dalšího myšáka, tak to bude lepší, no, s tím banerem. No, to je dost zajímavý rozhodnutí. Když ho vyložím v prvním, pojede za 1. Jako mohl bych být v dost velkým tlaku, si myslím. Protože ve třetím budu hrát tohle, ve čtvrtém stejně bych hrál tohle, než tady toho borce, tak budu radši, když to budu mít ve hře, no. Ale nevím. To příští kolo to bude 2-3, jestli mi soupeř samozřejmě nezabije toho Mabla. Ať pošlu oba. Soupeř už má něco, čím může fajtovat, což je nepříjemný. Ale příští kolo můžu vyložit banner a equipnout ten meč, takže to je furt v pohodě. No, v pohodě, jako furt můžu vytvořit jednu větší bytost. Nevím. Těžko říct. Vypadá to, že soupeř má nějaký removal na toho Mabla. Což je škoda.
A nevadí, pořád tady mám equipment. To aspoň může útočit za čtyřku teďka. Tak snad soupeř nebudeme další rimoval čtyřkovej. Třeba tady jeden rimoval mám, pak tady mám ten rabbit response, který je teda dost hroznej momentálně. No, uvidíme. Nakolik se osvědčí tady to. To jestli bude mít soupeř další tenhle rimoval. Což je dost nepravděpodobný. Tak je to blbý. No, tady aspoň posílím, pojedu za šestečku. Soupeř potřebuje nějaký další blokery pořádný. Po tím, že mám ten rabbit response, tak to je určitě super. Takže i když si líznu zem, tak to nebude až tak hrozný draw, protože můžu tady to přeekvipnout, nebo to ekvipnout znovu na toho Swordmastera. Tak soupeř má dva ty assaulty. To ještě, že neměl čas na to ničit mi ty artefakty. To si bude mít ještě blesk na tohodle. To bude dost nepříjemný. No každopádně soupeř je dost dobře připravený na moje artefakty tady tím. A tím, že hraje to RGčko velký zase, tak to není úplně ideální matchup, si myslím, pro mě. No jako teď mi to přišlo ukrutně, takže to stačilo. Ale o tom to je prostě, proto tam ty karty mám. Aby to chodilo a mohl jsem díky tomu něco uhrát. Jako ten rabbit response určitě vyřadím. Dám tam toho pathmakera. A ještě otázka, jestli tam nedám nějaký lítačky teďka. Protože na draw asi bude, jako soupeř si myslím, že to může dobře zastabilizovat těma bytostma velkejma. Jako zase removal si myslím, že nemá cenu splashovat. Ale mohl bych tam dát nějaký lítačky. Tohle na draw asi tak dobrý nebude. No, ten butler možná taky ne. Přece myslím, když ho vyložím, tak prostě s ním útočit nebudu. Spíš se budu bránit, takže to až tak důležitý nebude. Možná bych tam mohl nasadit i to duo. Teoreticky místo té vidry. A zbytek tam asi nechám a uvidím, no. Kodla jsou takový vlažnější karty, které na draw fakt jako jsou dost hrozný, no. Jedna dvojka. No, dva dvojka je v pohodě, ale to tam radši budu mít lítačku, která přidá nějaký životy, protože dva dvojek tam mám dost. A dva trojka jaký není takový terno, to radši budu mít dva trojku, která lítá. No, tady mám čtyři dvojku nějakou. No, zbytek nechám, jako balík furt může přijít krásně s tím Mablem, s tou Wardenou, nebo s tím Warleaderem. Furt tady mám ty vrata, takže když soupeř vybuduje nějaký board, můžu ho překvapivě potrestat tou invokací. No, takže tak, jdu na to. No, je tady druhá hra tady toho zápasu, jako tu ruku nechám, mám tady hrdiny, statečný duo a tady dalšího hrdinu. Cize jsou maličký, ale hold, můžou se snažit. Ve druhém kole už to, každý kolo to můžu za manu zvětšovat na +1/+1. S tím, že samozřejmě soupeři stačí jeden removal, ale už to taková pohádka nebude. Bude to spíš nějaký smutný příběh, ale uvidíme. Jako pořád může přijít Mabel samozřejmě. Mám tady i removal nějaký, což se hodí.
Abych zastavil soupeřův tlak. Tak uvidíme, no, soupeř mulliganuje, což je vždycky dobrá zpráva. To je o králík. Dokáže posilovat ostatní, takže to je dobrý. Uvidím, co soupeř zahraje. A ten mentor je fakt nepříjemný. Toho nechce, aby tam soupeři zůstal. Protože už by mohl hrát čtyř drop. A tady to si zvětšit, což by bylo strašný. Tohle je fakt dobrá karta. V té červeno-zelený. No, tohle je taky dobrá karta v červeno-zelený. Jo. Kde mi race si myslím, že budu vyhrávat těžko. Tak jdu. Jdu si tady expit svého hýra a doufat, že soupeř třeba nemá čtvrtou zem. Což nevadí, protože tady ten mu dává manu. No. No, není to dobrý. Co si budem povídat? No, příští kolo můžu dát toho klerika. Zkusit soupeře přelítat nějakým způsobem. Ty doufám, že nebude mi trimoval na toho hýra. Ještě by se mohl hrát trošku na expil. Škoda. Užil si svoji chvíli slávy. Jako naděje tam byla, no, že bych ho každý kolo zvětšil o 1-1. Pak by soupeře přerostl, ale bohužel k tomu nedošlo. Ale jak jsem teda rád, spíš, že jsem dal toho hira než toho klerika, protože může aspoň útočit. Asi soupeř má nějaký další removal, ale se nedá nic dělat. No, mohl jsem dát možná i tu 3-3. Těžko říct. Jo, až tady soupeř začne hrát. Když se dostane na ten expand 8, tak to bude ztracený. No, vidíme. Jako je tohle, když mu přidá 3 životy každý kolo, ježiš, příští kolo bude mi tady toho. Není to dobrý. Tohle to. Vidry neposiluje naštěstí. No, budu se muset snažit to nějak ulítat. Chtěl by to nějaký removal. No, jako nebyly by špatný ani ty vrata. To. Ale bude se lítat těžko proti tě, když se soupeř přidá 3 životy každý kolo. To si nebude nic nalhávat. No, pořád tady jsou dobrý karty, které si můžu líznout. Jako jakýkoliv posilování. Removal taky dobrý. To teď nevím, jestli to budu blokovat, ale spíš ne, protože ty lítačky jsou jediný, co mě drží při životě. Co příští kolo má soupeř? Nekonečně many. No, tohle není zlý. No, uvidíme. Nasázím tady nějaký krep. Budu doufat, že si soupeř líznul zemi. A nedá nic za 4 ani za 8 man. No, nevím, no, jestli jsem neměl tady radši prolíznout. Zahodit tady toho myšáka. Myslím, že jsem ho neměl vykládat minulý kolo, no, ale tím, že jsem nevěděl, že si líznu toho scriba, tak si myslím, že to až tak špatně zahraný nebylo, no. No, mám 2 blokery na toho pathmakera aspoň. Což je určitě dobrý. Tady ty nebloknu asi nikdy. Ne, tady ten může blokovat tu 1-1 aspoň. Případně ten Warren Elder, když to posílí, jak taky můžou podskakovat kluci.
Jako soupeř evidentně něco má, ale co? Ale toto nefunguje naštěstí. Jo, teď je otázka, no. Otázka, čím podskočím tu 4-2. Jestli králíkem. Alebo tím skrajbem, přes kterýho se můžu prolíznout. A tohle zase může posilovat a aspoň v bloku můžu něco províst. Čiže spíš tou 2-2 to podskočím. To jo. No, si tady bude doufačka. Klasická doufačka. Tak snad doufám, že nic nemá. Protože jinak mi ten stůl pročistí dost nepříjemně. No, no. Co se dá dělat? Tady jako stejně si myslím, že furt musím útočit těma lípečkama. Tohle zahraju. Jestli teďka soupeř mysne, by to ještě nemuselo být tak hrozný. Protože nemá žádný dobrý útok, kromě té 4-4. Samozřejmě, jestli si něco líznou, tak je to blbý. To je další RGčko s těma payoffama. Snad ne. No, teď to chce vrata. Ně nemůžu útočit pořádně. Ale nemůžu pořádně ani blokovat. No. Musím doufat, že si příští kolo líznu vrata. Já to RGčko je fakt těžký matchup pro ty myšáky. Jsou prostě malí, musí se posilovat. Když soupeř má removal, tak je to blbý. To bylo celkem dobrý draw. A je teda jenom otázka, jestli chci soupeři dávat kartu, ale myslím si, že náhodná karta bude větší šance, že to bude nějaká blbost a já tady budu mít 2-3, která může něco udělat. Uvidíme, no. Pořád to jako není dobrý. Ale aspoň naděje, takhle jsem prohrával. Na stole takhle úplně neprohrávám, můžu si furt něco líznout. Potřeba by soupeř nic nevyložil a já jsem dal Mabla. Tak tady, ať si lízne cokoliv, tak mě zabije, takže to musím rychle líznout Mabla. Tyjo, ten by byl nejlepší teďka, pojď prosím, pojď. To je teprve o tom, kdo si co to brekne s tím, že soupeři stačí cokoliv. No, jestli si teďka lízne zemi nebo nějakou blbost. Nějaký posilování, no, tak Mabel, tyjo. Bude dobrý. Balík mě chce, mě napíná. On jako soupeř
Doufám, že nemá bytost. To by bylo nejlepší úplně. No, jako asi něco má, no. Co má možná nějaký další removal. Že nemá další tuhle, aby mi zabil oba. No jako každopádně proti tomuhle si myslím, že už nevyhraju, přes tečí soupeři libovolná bytost. Bude mít haste a já si prostě nemůžu dovolit nechávat své bytosti v bloku. Že prostě to je cesta do pekel. No, ale jestli si příští kolo líznu Vardenu nebo Maybla, tak to bude, tak by to ještě mohlo být fajn. Takže co to tam soupeř hraje. No, nepříjemný věci, tak teďka musí přijít Mabel a pak Vardena, bude to dobrý. Takže soupeři, ajajaj, nesmí mít bytost. Já si musím tady líznout blesk, removal, pojď. Ne. No, ty tím, že soupeř má ještě tu pyroklazmu na moje bytosti, tak to není vůbec pěkný od něj. Ale jinak si myslím, že tak, jak jsem to změnil, ten balík, tak je tam šance na tu výhru větší. Ale soupeř to má fakt dobrý, ten balík. Plno removalu, plno dobrých bytostí. Co s tím? Jako můžu se snažit udělat nějaký brutální monster tlačák. S tím, že bych tam dal zase zpátky tady ty věci, co dávají nějaký rychlý damage, ale tím, že má soupeř ty dobrý bytosti, tak si myslím, že ty lítačky budou lepší. A to Brave Kindu moc dobrý není, no. A kdyby jsem je vyndal, tak rázem bude špatných víc věcí. No, nechám to takhle. A budu doufat, že mi to přijde ultimátně. Třeba soupeři nepřijdou zase zemky. Budu prostě muset být dostatečně agresivní. Jako jestli mi přijdou nějaký ty zásadní karty, jako je ten banner, Mabel nebo Wardena, tak by to fungovat mohlo. Stejně tak jako ten Harvest Ride Host, který mi může umožnit nalízat nějaký karty navíc. By byl taky dobrý. Takže jako cesta na vítězství tady určitě je, ale to soupeř to má dost nepříjemný. No, tak to jako rozhodující hra. $1000. To je hrozná ruka. To ne, že by tato byla lepší, ale... Jako tuhle nechám určitě, tady aspoň tady to kombíčko. No, to je špatný dvojdrop, no, uvidíme. Tady to asi budu, pokud to půjde, tak to budu šetřit. Aby jsem si za to líznul kartu a dostal se blíž k těm svým ultimátním bombám. Ale samozřejmě to dost záleží na tom, co si líznu. Jako v prvním tohle určitě hrát nechci. To určitě dělat nebudu. Ve druhém to duo jako není špatný, pak ho můžu posilit tím králíkem, kdybych si nelíznul nic jiného, co bych mohl zahrát. Uvidíme, no, soupeř přemýšlí, co vyvede. Jestli ta jeho ruka bude dobrá nebo nebude. Tohle určitě nechávám. Pryč dám ten heaven, ten nepotřebuju. No, je to nějaký damage, že by dát mohlo, no. A tohle je dobrý follow-up určitě. Jako jednak to lítá vzduchem a co je na tom nejdůležitější, tak nemusím hrát toho hosta. A jestli slíznu další zem, tak to aspoň z toho budu mít nějakou value.
Jo, tak soupeř. To jo, nechal ruku s jednou zemí. Jestli takhle budou vypadat ty rozhodující hry, tak se asi zlobit nebudu teda. Jako soupeři mi to dost ulehčujou. Jestli teďka nezahraje zem, tak si myslím, že je po hře. Jo. Jako vyhrát už další hru na to, že soupeř nepoloží v rozhodující hře druhou zem. A to si nechával ještě. To si nechal na sedmi snad, což je dost trestuhodný. Čeho mám nejvíc? Už to rád buď to na netopíry nebo na králíky. Větší šance je, že si líznu králíka. A zase budu radši, když mi soupeř zabije netopíra. Tak to dám na netopíry. Proč mi to nenabízí? Nenabízí netopíry. Super, může zahrát nějaký removal dvou manovi, tak jako jestli nemá ani removal v té ruce, tak nevím teda, co to nechal. Tím mu nepomůže ani pyroklazma. To je jeden z důvodů, proč to bylo dobrý dát na ty netopíry, že to chrání víc bytostí. Paráda. Jestli se lidi rozhodli svýma keepama vanlandroomy věnovat $500 za výhru, tak beru. Jak se říká, radši zemřít, než mulligenovat. Jako tady, jako jestli tu ruku neměl fakt ultimátní, že mu stačila druhá zem, aby byl ve hře. Jako kdyby měl třeba ten removal červený, co dá 3 damage, tak bych se nedivil, ale tady to mi přišlo teda hodně hardcore. Sice byl na draw, ale jako s tím, že když si nelízne zem, tak prohraje, tak to mi přijde dost nadrsňáka, no. Stejně taky ten soupeř předtím. S tím, že měl Skylandu, ale jako ta šance je něco kolem 60%, že si tu zemku lízne. Hnedka. To bude možná ještě míň. Takže 40% na to, že tu hru prohraje prostě na místě, no, což mi přijde docela dost. Tak jo, já se každopádně nezlobím, zatím výhra $1000 a čeká mě rozhodující finální zápas o $2000. Tak na ten se dost těším. 2000 jsem už dlouho nevyhrál na Arena Open. Už se mi to podařilo, ale je to dávno. Není z toho video, to jsem ještě netočil, takže doufám, že tady přispěju něčím novým do mlýna. Je tady finále tady toho nedělního draftu o $2000, kdy mám zatím výsledek 3-1, to znamená $1000 už jsem vyhrál a teď hraju zápas o dalších $1000, kdy můžu mít výhru až 2000. Když prohraju, tak v turnaji končím. Jako určitě začnu, já musím ještě teda říct, že k těm výhrám $1000 dost přispěli moji soupeři, kteří si nechali Vanlander v rozhodující hře a nedošla jim druhá, takže tak. No, ale ruka je fajnová, škoda, že nemám nějaký levnější bytosti. A tak třeba nějaký přijdou. To je nejlepší karta v balíku, no možná ta Varda na ten králík je taky skvělej. To je škoda, že Hero přišel do druhého, kdyby jsem ho měl v prvním, jak tam zahraju ten flight. Ideální by byl místo té Rabbit Responze samozřejmě. Modro zelená. Zajímalo, jestli má soupeř Counterspell. Co tam někdy dá zahrát. On tady to zahraju toho hosta, abych si posílil. Aha. Škoda, no, tak to je. Tady to je škoda, protože Mabel by ho příští kolo posílil +1/+1, ale tak to se nedá nic dělat. Sticky tong. T
Teď je otázka, jestli toho králíka poslal do vzduchu. A zase asi dobrý. Každá bytost, který se zbavím, protože když ho pošlu do vzduchu, jak soupeř stejně má bytost s rýčem. Takže asi v pohodě. Toho Warrengarda zahraju, to z toho důvodu, že příští kolo bude útočit jako 3-2 díky tomu equipmentu, který si vyrobím. A samozřejmě si soupeř vyloží nějakou 4-4, když může být nějaký Lily Splash Mentor, tak moje útoční snahy skončily. A uvidíme. Škoda, že měla soupeř tu odpověď na toho Hýra. Byl dobrý s tím Mablem. Jako není špatný draw, je možná lepší to zahrát, než hrát toho Mabla. Přeutočit nemůžu. A teďka už ho vyložím, protože příští kolo můžu zahrát ten flight. Plus na něco oblíknout ten meč. Takže budu mít docela dobrý útok. Třeba i dvěma bytostma. Tohle můžu zahrát vždycky to bude dobrý, protože to můžu posilovat tím mečem. Nebo cílit tím mečem. Můžu zacílit i oba, aby se posílily myšky o dva dopředu. To nevím, proč zabíjel teda toho Mabla. Asi se bojí toho, že mám hodně myší a myslí si, že nebudu mít tady. Nějaký další králíky, což smysl dává určitě. No, teď je to otázka. Soupeř může mít dost dobře. No, jako tady se bude muset vrátit to duo. Jestli ho příští kolo vyloží, tak by to mělo být celkem v klidu. Nebo v klidu. Jako nemá cenu teďka něco podnikat, kde bych se mohl naběhnout do nějakého polyvalopu nebo tak a zabít tím kolo, že bych třeba ekvipoval ten meč. Protože soupeř příští kolo bude hrát to trigger duo, jestli teďka nedá nějakou instantní bytost. Takže polyvalop má. No, příští kolo. Jako ta zemka by se fakt hodila, to si. Tak se nebudeme nic nalhávat. Ale blokovat nebudu určitě. Soupeř bude každý kolo útočit tím velkým duem. No, jako, budu doufat, že asi nemá další removal, no. Že tohle zahrát musím. Tak to dám na tu největší bytost. Tak soupeř má další removal, no, tak to je fakt smolný. To mu to přišlo úplně ideálně a mě úplně blbě. Nebo blbě, prostě nedošla čtvrtá. No, ale pořád je to hratelný. Jak když teda není to ideální a soupeř má co zahrát, no tak to je. To na králíka. Bych dal aspoň nějaký damage. No, příští kolo.
No asi už teďka bude muset podskakovat, no i když možná ne. Protože jestli si líznu, tohle je blbý. Jestli si líznu zem, budu moct zahrát tady to. To jestli má soupeř ještě Lonstalk Brawl, tak to bude dost zlý. Tohle si myslím, že už musím podskočit, bohužel. Je to strašný. A tím Warren Guardem určitě pojedu. Soupeř si myslím, že to blokne tím Eldrem. Bohužel budu to muset vyměnit za ten Rabbit Response. On to, že blbý, že mi přišly ty situační karty, hlavně nedošla ta zem. Tady to dostane za 4. Teoreticky bych mohl zahrát teďka ten Rabbit Response. S tím, že to nějak ublokuju, asi budu mít nahoře. No, tak tohle. To soupeři přišlo úplná ideálka. U mě ještě tak strašný draw, no tak to je škoda. Teď jsem to hrál, protože bych jsem si naskrajoval mountainu, tak bych ho příští kolo zabíjel. Takže to vypadalo celkem dobře. Ten soupeři přišel všechen removal, který má v balíku, ještě mu přišlo tady kombíčko. Nepříjemné. No, co s tím? Co s tím vyvedu? Jako ty u těch žab je nejhorší, že tam má i dost věcí, co mají reach. Takže můj plán s lítačkama asi úplně ideální nebude. Si myslím, že cesta k vítězství není. Jako soupeř má ten balík pěkný. Přišla mu úplná ideálka navíc. Proti tomu, co jsem měl já, to špatný draw. To chtělo líznout nějakou zemku dřív. Každopádně to bude dost těžký. Tak jak se ho pokusím zabít? No asi nějak do tlaku to vypadá. Tam další bytost, tady ty 2-3 lítačky jako až tak dobrý nejsou, ale aspoň to můžu nějak rejsovat. To tím, že tam má soupeř to vracení a levnej removal. Tak stejně. Ty lítačky. Asi to nechám takhle a budu doufat. Že mu to takhle dobře už nepřijde, mě to přijde trošku líp. I když přišel ten Mabel, samozřejmě to bylo dobrý, ale nedošla ta čtvrtá. Smrdili mi tam na ruce karty, které jsem nezahrál. Uvidíme. To jo. To je ruka jak noha tohle. To si nenechám. Se taky nenechám. No, takhle to končí. No, tak jestli si nelíznu takový dobrý dvojdrop a pak Mabla, tak si myslím, že jsem dohrál svoji frašku. A to soupeř má ten balík fakt pěkný, to o tom jako žádná, ale furt to si myslím, že může být hratelný.
Nebo ta první hra určitě byla, kdyby mi to přišlo dobře. Tady ještě můžu spolíhat na to, že si líznu vrata. Klasika. Tam bych něco potřeboval. Jinýho než zem. Mabel je dobrý, no, ale... Ale... No, vidíme. To je nejlepší karta, co jsem si mohl líznout. Tak se ještě můžu líznout Vardenu do dalšího kola, což by nebylo špatný draw. Když dá soupeř toho Pont Profeta, tak bude mít na ten polyvalop. Což je blbý, ale nedá se nic dělat. Může mi to nějaký to vracení do ruky. To blokovat nebudu a... No, to se samý země, to je prostě strašný. No, ale... Pořád mám v balíku nějaký dobrý draw. Sli mu teďka dám aspoň za čtyřku, no uvidíme, co se bude dít. Do. Blbě, že soupeř mi může vrátit tím modrým vracením, který nejspíš má i ten equip. Takže to je dost tragédní. Akorát si můžu líznout vrata a pak to nějak ještě vyhaluzit, no, ale... Ale to jo... 8 zemí na 3 karty, prostě... Vrata. Není ideální. No, a tady tím se loučím s turnajem. Škoda, no. Jako soupeř měl ten balík super, to jako o tom žádná, ale... Ty moje draw v obou těch hrách byly dost tragický. Ale to se prostě někdy stává. Jindy zase měli to horší draw soupeři a tím pádem zůstávám na $1000, což s čím jsem spokojený na to, jak ten balík dopad. Jako úplně ideální určitě nebyl. Ale těžil z toho, že tam byly fakt ty silné karty. No. Ten War Leader, ten Mabel, ten host byli skvělý. Ten banner je taky dobrý. Jako pár karet tam určitě bylo dobrých. Nějaký další byly takový dost vlažný, situační, ale chyběl tam nějaký další dobrý removal. A je teda otázka, jestli náhodou jsem neměl být v té modro-červený, ale tím, že jsem otevřel toho Mabla, tak si myslím, že to nakonec nebyla úplně špatná volba. Prostě bylo to o tom, jestli to bude nějak dobře chodit nebo ne. A jako ukázalo se, že když ten balík nemá nějakou karetní výhodu nebo karetní selekci, tak je prostě odkázaný na to, jak si to líznu nebo nelíznu. A prostě stávalo se, že jsem si to nelízal. Takže tak, no. Tím se teda loučím z Arena Open. Asi další už tady v tom formátu Bloomberu nebude. Jsem rád, že jsem se polepšil oproti minule. Hodně pomohlo to, že jsem udělal 4 výhry v tom prvním draftu, protože jsem mohl prohrát ten jeden blbej matchup s tou červeno-zelenou a pořád ještě jsem měl šanci na tu výhru, kde jinak bych končil už po druhém zápasu. Tady jsem pak ještě díky tomu, jak mi to soupeři odevzdávali, mohl 2 zápasy vyhrát a vyhrát těch $1000. Takže toť ode mě taková rozlučka s tím nejvíc kompetitiv prostředím draftovým tady v tom Bloomberu, jako určitě to budu hrát dál, ta edice se mi fakt líbí a je moc pěkně hratelná. Pokud vám se video líbilo, dejte like,
Určitě si dejte odběr tohohle kanálu, pokud jste dokoukali až sem a zajímá vás to, jak byste třeba vy sami se mohli zlepšit a dostat se třeba blíž k těm $1000 nebo k nějakým, aspoň k tomu, abyste vyhrávali víc v draftech a pak třeba draftovali zadarmo, že byste měli dostatek jamů na to, abyste si mohli hrát drafty kdykoliv, nemuseli jste do toho investovat peníze a mohli jste takhle užívat. Určitě budu rád za jakýkoliv komentář k tady tomu draftu i k těm hrám, protože určitě byly tam i momenty, kde jsem to mohl zahrát jinak určitě. A taky budu rád za to, když dáte vědět, jak vy jste dopadli na Arena Open, jestli jste třeba vyhráli nějakou zajímavou výhru v 500 nebo $1000. A jak se vám dařilo třeba v prvním, druhém draftu nebo třeba v prvním dni. A podělit se o to. Můžeme se i společně podívat na to, jak jste třeba draftovali a co možná třeba šlo udělat líp a tak. Tak toť ode mě dneska vše. Děkuju za zhlídnutí a budu se těšit příště.